Jste firma nebo státní instituce, která pravidelně potřebuje výpočetní techniku pro své zaměstnance, nebo prodejna či e-shop, který chce nabízet naše zboží vašim zákazníkům? Pak jste tu správně. Jsme Incomputer. Prodáváme repasovanou elektroniku v České republice a Slovensku. Já jsem Jakub a mám na starosti B2B prodej. Pojďme si představit naše největší výhody. Rychlost dodání. Opravdu máme všechno zboží skladem a obratem ho odesíláme. Případně pokud ho potřebujete i hned, stavte se k nám na prodejnu do Hostivaře. Já vás rád uvidím. Nejširší výběr všech značek, který zajišťuje největší sklad v našem oboru ČR. Přímý dovozce z Evropské unie. Mezi naše hlavní hodnoty patří profesionalita, preciznost a rodinný přístup. Kvalita zboží a odbornost. Zboží je pečlivě testované v našem odborném technickém centru. V rámci testování dodržujeme přísné procesy a normy. Na zboží máte vždy záruku. Za každý kus se můžeme s plným svědomím zaručit. O elektronice víme vše. Osobní přístup. Tento bod považuji za klíčový. Na osobním přístupu k našim zákazníkům si zakládáme. Děkuji. Radíme vám s výběrem zboží, sdílíme zkušenosti a sestavujeme speciální výhodné nabídky přímo vám na míru. Osobně si na mezilidských vztazích velmi zakládám, ať už jde o biznis nebo o každodenní život. Na firmní zákazníky se nedíváme jen jako na klienty, ale jako na partnery. VIP cenové kategorie. Vybereme vám cenovou skupinu přesně podle vašich potřeb, aby pro vás nákupy byly co nejvýhodnější. Můžete od nás čekat férové jednání, důvěru a dlouhodobou spolupráci, která dává smysl pro obě strany. A kdo od nás už nakupuje? Podívejte se na naši stránku Incomputer, ověřeno zákazníky. Najdete zde největší e-shopy v České republice, nejznámější jména kulturních institucí a mnoho dalších. Přidejte se k ním i vy. Kdykoliv napište nebo zavolejte na údaje uvedené na naší stránce velkoobchodu. Incomputer.cz/velkoobchod. Odkaz najdete i v patičce webu. Budu se na vás těšit.